kolik je ti let? 6? A nebo 5? Nebo možná 7 máš? Určitě to spočítáš. Dobrý den, milé děti. Dobrý den, vážení rodiče. Dnes budeme trošku počítat. A na to úplně první počítání jsou ze všeho nejlepší hračky. Stavebnice, zvířátka, kostičky a možná taky živý kocour. Z kostek totiž můžeme postavit věže a pak porovnat, která z nich je vyšší a která nižší. Ta napravo, anebo ta nalevo, blíž u kocourka. Tady je kravička a koník. Jenže se spolu pohádali. Koník se otočil doprava a kravička doleva. Doprava a doleva. Kravičko, otoč se za koníkem taky doprava. Teď zastavím video a přidám k ním do řady ještě další zvířátka. Udělej to taky tak. Přinesi 5 svých zvířátek a postav je do řady. A už je tady máme. Za koníkem stojí 4 další zvířátka. Koník stojí první. Za ním je kravička. Potom tygřík, za tygříkem nosorožec a úplně vzadu je malý šedý slon. Spočítáme je. 1, 2, 3, 4, 5. Kdo pak stojí první? První stojí koník. A kdo pak je poslední? Poslední je slon. Kdo pak stojí uprostřed? Tam se rozplácl malý barevný tygr. Spočítej svoje zvířátka a řekni taky, kdo je první a kdo poslední. Ale no to snad ne. Co pak se to tady děje? Zvířátka udělala pyramidu. Úplně dole je koník. A na něm sedí slon. Na slona si vylezl tygřík. A na tygříka si sedl ještě malý ptáček. To je mi ale nadělení. Kdo pak je dole? Asi ten nejsilnější. A úplně nahoře je ptáček. Dokážou i tvoje zvířátka postavit takovou pyramidu? Řekni, kdo je nahoře a kdo dole. A teď se podíváme na první pracovní list. Má 2 části. V té horní je 6 berušek. V prvním řádku jsou 3 berušky. 1, 2 a 3. A ve druhém taky 3 berušky. 1, 2 a 3. Ale co se to stalo? Beruškám chybí nějaké tečky. Podívej, na levé krovce tečky mají, ale na pravé straně jim tečky chybí. Dokresli tečky na pravou krovku, tak aby jich byl správný počet i správný vzor. A teď se podíváme na druhou část pracovního listu. Tady taky jsou berušky. Možná je někdo z vás dokáže spočítat. Ale my se spíš podíváme, jestli náhodou nejsou některé berušky stejné. Podívejte se. Jsou některé berušky stejné? Vybarvěte je stejnou barvou. Podívejte se na puntíky, kolik jich tam je, i na to, jaký mají vzor. Na druhém pracovním listu jsou 2 různá zvířátka. Myšky a zajíčkové.
Dokážeš říct, který zajíček se dívá doprava a který doleva? A co myšky? Dívají se doprava, doleva, a nebo nahoru, a nebo dolů? Myšky mají rády sýr a zajíčkové si zase rádi pochutnávají na zelí. Nakresli každé myšce cestu k jednomu sýru a každému zajíčkovi cestu k hlávce zelí. Vystačí pro všechny? Nebo bude nějaká potrava chybět? Pořádně to prohlédni a zkontroluj. Spočítáte, kolik má kocour nožiček? Dejte pozor, to vzadu není nožka, ale ocásek.